Roz. Tak co, táto, jak se cítíš? Cítím se jako vlažný. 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 Nemyslíš si, že tě to bude bolet? Si myslím, že to bude bolet, no, ale tak co udělat? Tady jsou policajti okamžitě měřit. Ne, tam bylo. Tam něco dělal. Tak co, řekni mi svý pocity. Nemám žádný pocit. Nemáš žádný pocity? Ne. Já mám pocit, že jede po kruháči a dělá se mi z toho zle. Tak co, táto? Marcel Fox. Už tam budem. Jo, ale jedem na ty. To je on. To je ten, co bude za chvilku brečet. Tady odbočí a za chvilku jsme tam. What's up, mate? Kde mám zaparkovat auto? No u toho jsme. Přímo to? To nemáš daleko, až půjdeš. Jede si pro to. A tady? Už to je. Tady jo, na chodníček. A jsme tady. Mám pěkného toho bouráka. Ty budeš mít pěkný tetování.